Historický cyklus kulatá výročí našich památek. Mimoňský špitál. První ze série objektů, které v letošním roce slaví kulaté výročí, je budova Městského muzea, v níž byl původně špitál. Budova Městského muzea letos slaví 340 let od svého vzniku. S panem Šťastným jsme si připravili historický cyklus o objektech, které v letošním roce 2019 slaví kulaté výročí. První z tohoto cyklu je objekt budova Městského muzea. Pane Šťastný, jak tato budova je stará? Tato budova byla postavena v roce 1679 a v roce 1680 byla zprovozněna. Stavěli mladší ze synů Johana Puce z Andershornu Dominik Ignác. Podle odkazu otce měl postavit nový špitál, nebo chcete-li chudobinec, protože starý u kostelíka svaté nejsvětější trojice už byl schátralý, přeplněný a nevyhovující. Byl to vlastně zařízení, které bychom mohli nazvat předchůdcem dnešního domova důchodců. V těchto prostorách byli ubytováni staří, nemocní, nemohoucí lidé, kteří neměli nikoho, kdo by se o ně postaral, a sami už toho nebyli schopni. Bylo to takové, dalo by se říci, bohulibé zařízení, o čem svědčí i nápis nad sdruženým půlkruhovým okénkem v prvním patře, kde je taková kamenná destička s nápisem Deo Trino et Uni, což znamená Bohu trojjediném. Nad dveřmi do dnešního muzea je další deska kamenná, kde je nápis, citát, je to z Bible, z knihy Přísloví, který nám říká asi tolik, že zde žijí staří, nemocní, chudobní lidé, kterým je potřeba pomoci nějakým milodarem a nikoli jimi opovrhovat, protože sami nevíme, a jestli jednou neskončíme podobně. Doslova je tam napsáno quidat pauperi non indigebit, despicit laborabit penuria. Doslova přeloženo je, kdo daruje chudobnému, nebude mít i nedostatku. Kdo jim opovrhuje, nouzi sobě připravuje. Tato budova měla dvě podlaží v přízemí. Bylo pro muže, nevím to přesně, kde byli muži, kde ženy, ale jedno poschodí bylo pro muže, jedno pro ženy. A jak si můžete všimnout, při vchodu do dnešního muzea původně měla budova dvoje dveře. Z každého vedlo vstup do jednoho podlaží, aby se muži a ženy nemohli uvnitř budovy stýkat. Jako chudobinec nebo špitál tato budova sloužila v podstatě až do roku 1940, kdy poslední ze špitálníků zemřel v nemocnici v Jablonném v Podještědí. Sami vidíte, že tady uvnitř, jak v přízemí, tak v patře, je takový menší sálek, který jim sloužil jako společenská místnost, jako jídelna, jako modlitebna. A v těch postranních komůrkách, do kterých původně vedly dveře a okénka nad nimi, tak tam po dvou, po třech postelích měli, a byly to takové skromné pokojíky. Ta okénka nad dveřmi nebyla zasklena, aby to šlo vytopit všechno, alespoň částečně jedněmi kamny. Předpokládám, že budova prošla architektonickými změnami. O jaké změny se jednalo? No tak změny nebyly tak velké, budova se nám více méně dochovala téměř v původním stavu, ale přece jenom k nějakým změnám drobnějším došlo. To jsem již říkal o těch kamnech, v tom roce 1884 byla vnitřní renovace, dřevěné schodiště bylo nahraženo schody betonovými nebo tedy zděnými, ten jeden vchod byl zazděn, takže vstup už byl společný a záchody, které původně byly suché, dřevěné, umístěny před budovou, byly přemístěny do předsíně za vstupní dveře. Další, ale vnější architektury budovy a ani vnitřní dispozice se to nijak zvlášť nedotklo. Další změnou bylo, že v roce 1909 zde byla zavedena elektřina, a později byla budova částečně modernizovaná tím, že stará šindelová střecha byla v roce 1934 nahražena eternitovou. Ta tam byla i
v době, kdy byl špital v roce 1940 zrušen a koncem války přeměněn na městské muzeum. Když bylo muzeum brzy po druhé světové válce sloučeno s vlastivědným muzeem v České Lípě, tak budova začala sloužit spolku včelařů, potom zde byl dům dětí, pionýrů a mládeže a v letech 1964 až 1992 zde byla umístěna místní lidová knihovna. Při té příležitosti, když to upravovali na knihovnu, sundali tu ten eternit ze střechy a nahradili ho hliníkovými plechy. Knihovna sloužila až do roku 1992, potom byla přemístěna do většího, vhodnějšího objektu ve své Bořické ulici a budova zůstala prázdná. Dost dlouho se hledalo nějaké rozumné využití a se podařilo v roce 2009 městu získat dotaci z evropských fondů přes hraniční spolupráce mezi Polskem a Českou republikou, zvláště zásluhou partnerského města Zlotoria, a v roce 2009 až 10 byla přestavěna nebo upravena, nemůžu říct přestavěna, upravena na městské muzeum, tak, jak ho známe nyní.